Sponzor pořadu GameSell, nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na stránkách GameSell a Facebooku. Zdarec lidička, vás zdravím a vítám vás u balíkového speciálu ze serveru Agrotech. Jak chcete? Chceš odvážet? Nechci odvážet, dělat, jestli co chcete, a tady se snažím napíchnout balíky. Teď jsem si spletl pedály. Prej to umí pár profesionálů pouze. Ale nenakládej mi to tady, oni mě tady zahrnuli balíkama, to je banda. To je banda tady to. Člověk si sem přijde občas zahrát, jo, já teda chodím většinou v noci. Já si chci zahrát, tyba, já si to chci vyzkoušet a oni mi všichni tady nabízejí pomoc, jo. To je sice o nich hezký, ale já se takhle nenaučím, jenom těžko, že. Takže prostě nechci pomoc. Ježiš, vidím, už jsem mu říkal 20krát, že už je to dobrý, já jsem měl problém se synchronizací. Já to dělám takhle, jo. Teď to zvednu a uděláme. I am professional. Pusk. No, když jste trubka jako já, tak to takhle dáte. Dobré, že? Dobré, toto bude krátké videjko, protože po dlouhé době, včera, dlouho videjko nebylo, protože jsem byl dost v práci, teďkon. Ne, ty to vysypu. Na to nechci. Tyve, celý server tady u mě, ne? Tyve, jděte pryč. Tak jeď. Nebo nepojedeš, nebo co děláš? Tomuhle se říká bordel zase. Jenom jsem sem vlezl. Že si zahraju na chvíli. Viděl jsem tady to a říkám jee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 e
realistik. Tak a počkat, ale teďko to musíme dát jinak. Ne, necouvej. Teďko to zvednem. A vysunem. Vysunem. Opatrně, to se úplně soustředí, úplně pekelně, ne? Vy jste viděli mé soustředění. Tyjo, to je úplně I am professional. No tak ne. Hej. Tak, teď to půjdu dolů. A teď z toho vědu. Ne. Dobře já. Ty kráso. Jestli mi to někdo vysype z toho, tak ho zastřelím. No já ho zastřelím. Fakt, že pojedu k němu domů a ho ostřelím, ty balíky, to je peklo na zemi. A. Jo, vidím tě! Pardon. Se strčil do toho, do myši. Bože! Já opravdu už na některý musím být tvrdý, opravdu to nejde, protože já jen co se připojím, jo, tak prostě to je peklo prostě na zemi tohle. Já tu nechci hrát s takovýma lidma. Proto už zase začínám uvažovat o singleplayerové sérii. Nebo takhle, už mám vymyšlenou singleplayerovou sérii, jenom vybírám prostě určitou část. Kterou potřebuju k doladění. Jo, zvednu to trošku, tak. K doladění, aby to bylo fakt úplně bezva. A myslím si, že to bude super. A navíc teďko hodně jsem začal. Proč to laguje? Nestahuju nic. Teďko jsem začal modelovat budovy. A první budovu už se mi povedlo i otexturovat všechno, takže super, jsem z toho nadšen. A hrozně mi to baví teda, přímě řečeno to modelování.
bychom si mohli hodně šerně ublížit, kdybych tam najel takhle. Tady to fakt nebudu dávat z pohledu první osoby, to se na mě nezlobte. Ne, balikovat už nepůjdu, mám dvě videa s balikováním, to fakt už nejde. Ačkej, takhle ne. By to mělo nějakou ruční brzdu do prkínka. Tak, počkat. Tak. Jo, prostě ono to jede zpátky. No nevadí. Co vám, mladý pane? To nevadí. Tyjo, jsou to lidi, kteří opravdu... Peťu Lindos, naprosto pohodě človíček. Ten je v cajku, ten je naprosto v cajku. S tím se dá mluvit. Několikrát už jsem tady s tím to, ale jsou tu lidi prostě, kteří prostě buď chtějí ve videu, jo, anebo prostě já nevím, proč takhle blbnou. Tak, jsem si odsunul balík, viděli jste, to byl profesionální, dá se říct. A člověk si sem opravdu přijde jenom zahrát, protože opravdu nemám teď rozjetou žádnou sérii, tak jsem si sem přišel zahrát prostě, aspoň na chviličku prostě, když mám čas, protože už je zase hodně hodin a navíc mi dávají hokej. Koukám, NHL-ko, takže se půjdu pak koukat ještě chvilku na NHL-ko, než půjdu spát. Ej, sakra lagy. Jo, a prostě... Opravdu jen tak v klidu si zablbnou. Jsem si chtěl a opravdu to vidíte, že to prostě tady nejde. Už to není takhle jako dříve. A já jsem blbě sklopil to vidle. Nevadí. Tak. Doufám, že to je to. Dobrý, dá se. Hej, sakra, sjel jsem, no a jsme v pytli. Jeď, joď. Ty nemáš 4x4. Jeď. Ne, to jsem nechtěl. On trvá redukci. Jo, očkej. Teď by to mohlo jít. Já jsem nevysel na tom. Hej, co je? Co to je tohle? Co jej? Jeď, to je takový kopeček. Tak, výborně. Ha. Nevím, co jsem to chtěl říct. Ale to je jedno. Tak, sakra. Dobře jsem ho postavil. Mohl s balíkem něco postavit hezký, nějaký hrad nebo něco. Myslím, že bych dal dva balíky. Já tak koukám na tyhle ty dva fešáky. Tady to. Haha. Jo, ale baví mě to. Je to lepší než bez modu realistik. To si nebudem nic nalhávat. Myslím si, že je to lepší. Vodost. Já teda balíkům jsem se vždycky vyhýbal jak čet kříže, ale říkám si, proč se neznemožnit po dlouhé době, když natočím video, že? Já se furt pletu ty, já to vždycky vyklopím, ten balík. Tak, ty to takhle objedem. Bych to nabíral takhle, no. Pojďte, co dělají ty dva. Já jsem si tam krásně dal takhle vlek, že pojedu jako z kopce, že půjdu. Vy mi tam zapřáhnul traktor, dobře, ještě je fajn. Zapřáhnul traktor, dobrá tedy. To ještě bych jako byl v pohodě, jo. Protože ho přece mi nebude užít ten podval na ty baliky, že. No jo, jenomže. Harvey, ty vedo, tak zase. Tak jo, už zase vím, když se nebudu chodit, když tady bude tento dotyčný člověk. Já bych to řekl takhle, no. Kdyby mi tohle někdo řekl ve skutečnosti, jo. Tak bych mu řekl, rad si tam, kde pracáš, jo. Ale už musím být prostý. Počkej, tak se zvednem trošku.
Zajeď, kráme a jde to dolů. Tak. Ty vole, co dělá? Tak teď jsem to poslal sám teda, to musí nechat. Ne, zase na druhou stranu, vidíte? Já to dělám na druhou stranu. Tak, nevadí. Maso srovná. Ano, tak... Já si myslím, že tohle je taky pravidle chovat se slušně. Já nevím, co teda si ty dva dělají. A asi vidíte, jaká je teď úroveň na serveru, jak to některý lidi kazejí. Jo. Pětinu lidem jsem admin, takže může vykýkovat, když tak. Co by nebylo špatný. To občas opravdu večeru singlu. Když pak vidíte něco takového, tak to akorát to. Jo, takhle ne, někteří lidi to třeba ví se takhle hádat, mě opravdu ne. Takhle, polož to, polož to. Je on se nejde položit. Tak to zlom, tak a jdem pryč. Tak, výborně. A jo, asi bych se to naučil. Prej to nenaložím, že to naloží jenom profíci. Já jsem se netrefil. Počkej, tady uděláme tohle. A uděláme si to trošku, se ho otočíme. Tak. Jo, dobře, a on to funguje. Tak na ještěrce. A ještě pár balíků a bude to hotové. Jak dlouho natáčíme? Už 9 minut dalších, takže... No, už dost dlouho. Trošku zvedneme, nasuneme to dozadu. To trošku níž. Ne, ještě, to zase si uvědomí, to zvedne zase. A. Tak, no vykašlem na to, protože uděláme to dalším balíkem. Pěkná práce. Na druhou. Tak. Schválně zkusím jeden z pohledu první osoby, jo. Z kabiny. Co to bylo lepší, čověče? Já zase neuvidím přes balik, ale no.
teď nevím, jak to dopadlo, ten balík. Ty fara, asi nelíp. Dobře. A vždycky zapomenu zmáčknout to a hnu vlastně celou kameru a ono to taky nepříjemný, že? Sakra, zase chyba. No co dobrý. Ještě byste měli jít tři balíky. No, to je šikula teda. Tady ty moje speciální popadaný. Tak, výborně. Přesně, hlavně mi to neschoď. Hlavně to neschodím jako já. Abych nebyl na sebe moc hrdý. Balíkové fail deal, opět. Tomu popadá. To je můj první vůz naložený balíkem a dneska mám samý prvenství, musím říct. Dneska jsem poprvé vytvořil budovu a vložil ji do Giants, přes Giants Editor do mapy a dneska se naložil i svůj první balíky, nebo první vůz balíkama, takže to je krásný den dneska, to jsem strašně rád. Neříkám, že je to nějak epický, ale určitě to svůj účel splní a možná se to i doveze správně do cíle. Ale co blbneš, proč jede furt dopředu? Já vím, že je z kopce, ale... Zvedni to. Tyve, já se bojím, ať se to neschodím, tak já si to ještě dám dolů a celý to ještě přeto. Tak. Tak. Ne. Tak, to je ono. No, ono to není zrovna, ale... Ahoj. No tohle moc bok. Tak tenhle tam uspadne víc jak 100%. Dobrý, já si myslím. Hoho, je to tam. Tak tykon to někdo vysype. Odvezem to na farmu a máme další díl za námi. Hohoho, pecka. Tak já půjdu za tebou, prdě.
Tak co? Z toho lehce strčí, jestli... Je to zamčené? Oho, No, jo, to strčím klidně víc než to. Není. Zamkni si to líp. Teď zkus, ty vado, budu píchat do toho, ne. Jo, teď už to máš zamčený. Jdem? Já myslím, že jedem. No, to. Třeba to máš jako Flintstoneovi, nevím. Zatlač, ty fajzi, a prdelné. Jsi měl vzít ty obořádný traktor. Tlačit se nebude prostě. Ty kráso, budu tlačit tady, ne? Jeď a nemel. No, trošku jsem ho strčil. Strčil. Tak a Kaspi jede domů. Ohoho. Jo, do prdele. Ty, pardon. Počekám, nebo to, když se mu to vysype. Blinkry má tadyhle blinkry, nemá ty, to je ze základní hry, to nemá asi blinkry, ne. Pozor, jedu! Já vím, že mám karabiny teďko, no, ale se za ní nebudu trcat tady. Jde hrozně pomalu. Je to rebel, ano, je to rebel, to jsem já. Vrhn, 35 km za hodinu, smrt v očích. Ohoho. Já budu mít problém u Brody, já ne. Já už budu odpojený, až ty budeš u Brodu. Ne. Nemůžu, tady by bylo moc dlouhé. Já mi tě líto vysoké míto, musí to obět. Jo, ty krásno, to jsem zapomněl, že ta zatáčka je jaksi trošku prudčího rážení. S tím traktorem, co si vzal na to, bude mít problém se vším. I s tímhle kopečkem. Tak. Počkat. Má to maják, je to dobré. Ano. Troubí to jak auto osobní, no dobrý. No. A majáček jsem si tam přece nešoupnul. Neby to rameno, chci vyhrát úplně dolů. Tak se napíchnu někde, víš, to zvednu. Tak, takhle, no, ale je to úplně dolů. Tak, a jeď. Je to z toho aspoň trošku vidět. A to řízení je hrozně citlivý tady u mě. U těch strojů, vlastně, které jsou základní ze hry, tak to řízení je neskutečně citlivý. Na mém volantu teda. Já nevím jak na vašem. Ale by se to ovládá v větších rychlostech. Jako je třeba 35 km za hodinu. To je epická rychlost. To nikdo nesebral to. A baliky, fuj, rychle pryč od nich. Už nechci baliky. Počkej, tady byla někde odbočka. Tak půl hodiny se tady s tím prdím, jo. To budu odbočovat. Jelikož nemám blinkry, jak jsem jakoby ukázal rukou jako cyklista. Co je s ním?
Jako já jedu tudy. Proč bys jel tudy, problémy nemáš. No nic, lidičky. Takže, aby jsme to shrnuli, balíky se dneska, dá se říct, že povedly. Přece jenom veze je, že jo. Naloženy byly všechny. Žádný jsme nestratili, žádný jsme vlastně nevyhodili ani nějak do povětří, nevybouchl, žádný balík neschořel. To znamená, že to dopadlo dobře. Takže myslím si, že dneska mission complete. A my se tady uvidíme u dalšího videa. Já jsem tady zpátky na farmě, což je fantastický, je to suprový. Tady se už maká o 106, zrovna se tu seje, koukám. Taky fajn. No a já se pro tuto chvilku tedy loučím s vámi, u dalšího videa se samozřejmě uvidíme a máte se, myslím, že na co těšit, až se opravdu povede to, co se pověst má, tak to bude epické. Takže ještě jednou díky moc za zhlédnutí, pokud se vám video aspoň malinko líbilo, pokud chcete ocenit mou snahu a znemožnění se před balíkovými mistry, tak mi dejte like, prosím. Pokud se vám to nelíbilo, tak pak prostě tak se vám to nelíbilo, to se hold nedá nic dělat, hele, tady vedle, hned vedle ní zaparkovat, to se hold nedá nic dělat, nemůžu se zalíbit každému, to je přece jasné, tak mějte se fajn tedy lidičky, no a já se ještě takhle pohledem na náš nakladač se s vámi loučím a zdarec lidi.